Ahoj, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Bude to informačka a společně si řekneme něco málo o projektu, který připravuju. Takže se pohodlně usaďte, vemte si popcorn a pojďme na video. Aby toho nebylo málo, tak jsem si pro vás přichystal web, na který budu psát různé články. Vlastně celý web se jmenuje plugin.akademie.eu. Je to web, který bude obsahovat články a různé další informace a věci ohledně pluginů, nastavování serverů, skriptů a tvorba vlastních pluginů a podobně. A jinak tohle to je teda moje domovská stránka, je tady prostě obrázek z Pigotu a Bookitu. Je tady nějaký krátký popis, takže neváhejte, určitě se podívejte. Myslím si, že je to super zpracování a mohlo by to hromadě z vás pomáhat. No nic, ale co tady teda nalezneme? Máme tady sekci články, kde, jak jsem zmínil, budu psát články o pluginech, serveru a podobně, takže již brzy tam začnu vydávat a tvořit různé spisy nebo návody a tutoriály. Bude to zase taková trochu jiná tvorba, než jste zvyklí, jelikož, nebo de facto, asi to, co natáčím na YouTube, tak tady bude akorát aktualizované a prostě sepsané do článku s nějakými screenshoty a podobně, takže bude to na takové bázi blogu se články a s obrázkama. Potom tady je teda sekce o nás, kde si můžete povšimnout, že vlastně kolik let máme v téhleté sekci zkušeností a v tomhletom odvětví, co umíme. Tady je třeba nastavení MC serverů, nastavení pluginů a podobně. Jo, to vše tady krásně vidíte v takové procentuální tabulce. Potom tady je teda ještě poslední záložka a to jsou kontakty. Tady vlastně jsou de facto developeri toho webu, neboli já jsem tak na prvním místě, jinak ty články budu psát já a případně, když bych v nějakém odvětví něco nevěděl, tak mi Jarda poradí a pomůže ten článek sepsat tak, aby byl co nejjednodušší a aby ho pochopil každý z vás. Jinak tady potom dole budou ještě zprovozněné sociální sítě, ty prozatím nejsou aktivní, ale určitě časem je spustím a zprovozním. Minimálně aspoň ten Discord, Instagram a Facebook úplně nevím, zda budu chtít propojovat, ale možná něco zkusím vymyslet. Jinak ještě do budoucna, co bych chtěl možná udělat, tak by byla ještě nějaká stránka, kde by vlastně byl jakýsi server list, takže pokud by třeba někdo chtěl nějakou reklamu na svůj vlastní server či podobně, tak tam bude ta možnost si udělat reklamu na server listu. Ale to už je tak jako trochu budoucnost a musíme teda počkat, než to vůbec bude. Jinak, takže když se chcete naučit z pluginy nebo jak efektivně udržovat svůj vlastní server, či jak se o něj starat, tak určitě vás budou nejvíce zajímat články. A už jenom snad dodat to, že budu rád, když se podíváte na tento web a když budete číst moje články. Tak jo, mějte se krásně a u dalších videí zase někdy příště. Ahoj.